U klávesnic máte všechny možné druhy switchů. Třeba red, brown, blue, green a tak dále. A nejspíš i víte, co máte od každého z těchto druhů čekat. No, řešíte tohle, ale někdy u myší? No, neřešíte. To ale neznamená, že tam různé druhy switchů nejsou. Ve skutečnosti je jich tam celkem dost. Poznáte mezi nimi ale nějaký rozdíl? No, to si dneska probereme. Přede mnou tady na stole leží 6 různých druhů myších switchů. Až na jeden jsou všechny od Omronu, který tak nějak dominuje na tomto trhu myších switchů. Podívejte se schválně na to, co máte v myši vy. Dost pravděpodobně to bude něco od Omronu. Stejně tak jako kvalitní máte u klávesnice Shady switche, tak tady jsou Omrony. No, na čem to my budeme zkoušet, je tahle myš Asus ROG Sika. No, podle názvu by měla být Sik, ale upřímně Sik je na tom možná ta cena 1200 za 3 tlačítkovou myš. Takže bych vám to moc nedoporučoval kupovat. Ale v čem je speciální, je to, že pokud ji otevřeme, tak uvidíme, že má měnitelné switche. Ty switche ale samozřejmě nebudu zkoušet já, protože já už vím, jaký jsou mezi tím rozdíly. Takže si na to musíme sehnat někoho dalšího. Ten někdo bude... Rysek! Bude to fungovat tady tak, že vždycky do té myši dáme nějaký ty switche a necháme ho zahrát třeba CS-ko. Yikes! Jako teda základní benchmark nám tady budou sloužit omronácký switche D2FC-F-7N, který má vlastně tady ta myš ROG Sika v základu. Jedná se v poslední době o jedny z nejpoužívanějších switchů právě v herních myších a za chvíli se dozvíte proč. Já to teď předám Herimu, který si to teda vyzkouší a by pak mohl porovnat rozdíl s těma ostatníma switchema. Jestli je pozná. No, právě. Klik, Taurus rozhodně má takový ten víc klik feel, něco jako když porovnáváš u klávesnice, porovnáváš blůčka a browny, tak ať tak bych přirovnal spíš k těm blůčkům, zatímco tady je ten klik takový příjemnější, není tak hlasitý rozhodně. Jo, zatím s těma nesvičma. Tohle kdybychom to porovnávali v podstatě s těma klávesnicama, tak tohle by mělo být spíš jakoby něco víc jako red. Sedí mi to, sedí mi to. Jo, jo. Protože v podstatě tenhle switch je určený jako víc budget, ale je právě pro hraní FPS her, kde vlastně máš lehký stisk na 75 gramů a pak rychlej návrat. U FPS bych tohle viděl, u MOBA her třeba, u těch kompetitivních, tam bych spíš viděl ten e-tech zatím. Jo, tam je ten klik důležitější, no, obzvlášť kvůli povědu. Právě, že třeba nevýhoda tohle switche, co teď používáš, je nízká životnost, že to vydrží tak jenom 1 milion kliků. Jasný, jo. Možná někdy víc. Takže jako na FPS určitě tohle bych použil radši, ale zatím u LoLka například bych se překlonil spíš k tomu k Taurusu zatím. A můžeme zkusit teda malinko jiný, který možná by ti mohli vyhovovat. Dobře, jasný. A zkusíme teda teď model D2FC-FK50M. Už jenom ten název vám možná něco poví, o co jde. Je to v podstatě podobný switch. To slyším už teď. Dobrý. Ti ho předám. Mhm. Můžeme? Jo, zkus schválně, počkej. Zkus si jaký to je. Schválně. Teď se nás skončilo kolat, jo. Ten klik je rozhodně hlubší v uvozovkách. Přijde mi, že má delší jakoby dráhu toho kliku. Dráhu? Mhm. Že silnějším stiskem? Ne. Tohle z toho ve skutečnosti jakoby je v podstatě ten stejný switch, který on teď měl. Až na to, že tenhle ten je dělaný na daleko vyšší životnost. Až 50 milionů stisků. Takže ten materiál oproti jednomu milionu stisků, jo. Ten materiál bude kvalitnější. Ano, je rozhodně. Kvalitnější materiál bude. Je to buď to zlatá pružina, nebo něco podobného, jo. Je to většinou spíš jakoby nějaká pozlacená ocel, jo. Ale v podstatě jakoby tenhle ten se moc neliší jinak od tamtoho. Nebo aspoň by neměl, jo. Tohle už mi připadá hodně blízko Taurusu. Jo. Ale to, fakt jakoby to mít taky nějak 75 gramů na stisk, jo, cca. 88 snad to je. Rozhodně mi tenhle sedne líp. Jo. Ne do FPSka, tam by mi seděl spíš tamten, ale tohle bych viděl... Ale připadá ti to nějaký jiný.
Jo, je to cítit, je to znát, obzvlášť v tom kliku, že je to víc takový ten satisfying pocit. Protože je to nový a jak je to rateovaný na těch hodně, tak je tam možná jakoby větší rozdíl. Jako jo, mě to sedí. Na mobu úplně ideální switch, si myslím. Tak jo, a já bych se přesunul teda ke switchi D2F-01. A teď teprve zažiješ něco úžasného. Co označení tohleto? Já ti to pochopíš za chvíli. Tak, co pak tady máme za switch teď? Chceš říct přesně, co to je, jo? No. Takže tohle z toho, jak z názvu vyplývá, nebo abyste pochopili to značení, jo? To je vlastně D2F, to F znamená, že to je z Japonska switch. Že je vyrobený v Japonsku, tady to znamená, že jakoby tam máš daleko lepší tolerance, lepší ochranu proti prachu, jo, mimochodem. To taky je třeba možná malinko jiný zvuk toho switche a máš krátkou délku toho stisku. Jo, mimochodem je to taky něco, na čem se tady beeps jako dám můžou pohonit. Dál tam máš taky zlatou pružinu a síla stisku je na 150 gramů, takže dvojnásobná než u toho předchozího. Přesně tenhle typ switchu mě osobně nesedí. Mně sedí právě tam ten, co jsme tady měli, ten... A je to tím stiskem, nebo...? Je to tím stiskem, protože tenhle feeling je takovej zvláštní oproti standardním myším, protože normálně máš feeling, že stiskneš a tohle je takový tlumený v uvozovkách, to přirovnám. Jo. Zatímco tamten byl prostě takový regulérní, na který jsi zvyklý, tohle je takový nezvyklý pro mě. A jakože já mám dost nahráno, ne teda například v CSku, ale co se týče her, tak tohle bych doporučil možná RPGčka, tenhle ten switch. Jo. Tohle bych rozhodně neviděl u FPSek, ale RPGčka nebo příběhové hry ale, určitě. Můžeme zkusit malinko jiný, a to D2FF. Uvidíš za chvíli, v čem je to jiný. Okej. Je to jiný. Okej, je to... Vodost a zároveň vůbec. Co by tohle vlastně mělo být, je, že to samozřejmě zase japonský switch, jo, protože je F-ko, ale je to ještě F-F. Takže to znamená, že tohle to je japonský má... na druhou. Vždycky za to, protože to má sílu stisku pouze 75 gramů. Takže v podstatě jako tam ty switche, co jsme měli předtím, ale na druhou stranu jenom ocelovou pružinu. Takže menší životnost, jasný. Pravděpodobně, no. Jakože u těch japonských si úplně nemáš slibovat lepší životnost, jo? Spíš jen takovou tu lepší durabilitu. Jako je to cítit v ruce, že je to, ono se to řekne, že je to cítit v ruce, jakoby budget, ale ono to tak fakt je. Jo, když se porovnáš všechny ty switche, tak jak jsem říkal, ten, co jsem měl předtím, těsně, bez toho druhého F-ka, tak ten se hodí na to klidnější hraní, kde prostě nepotřebuješ rychlou akce, ale potřebuješ přesnost, dejme tomu, toho stisku. Zatímco ty blůčko v ozovkách, co jsme tady přirovnávali, tak ty na ty MOBA hry, ten úplně první asi bude nejlepší na to CSko, si myslím, a tohle, ty brdo, těžko říct, tohle je takový kompromis mezi tím, mi přijde zatím. Nebylo by to být třeba na střídný, nebo na nějakou práci prostě, než na hraní? Hele, možná i jo. Nebo na hry typu OSU třeba. Já jsem to třeba ani moc neskoušel právě tohle. Zkus si to schválně. Já jsem neskoušel žádný tohle switch. Tohle je strašně specifický klik totiž, jako oproti těm ostatním. Tohle je podobný, jako jsem měl na jedný čínský myši. Co jsem tady zkoušel, nějaká ta Alpha Vice. Alpha Vice, ne? No. Jo, co to bylo? Jako... Děkuju, že mi děláš klávesnici. Ty máš zač. Ale jo, jako třeba mě tohle vyhovuje docela, tenhle switch. Tahle bych si představil na každodenní používání. Hele, ne moc gaming. No, chceš vyzkoušet ještě klasický japonský switch? No, zajímá mě nějaký v tom rozdíl. Je to úplně prostě ten vanilla switch, japonský. No, tak to tam zkus dát. Tak, máme vyměněno. Jo, teď tam máš úplně ty nejvíc vanilla japonský switche. Nejvíc vanilla. Jo. Tak ty jsou hodně budget. Budget? Jo. Říkáš budget, jo. Jo, tak tyhle... Víš, kolik stojí? Chci to vědět. Počkej, já ti řeknu, kolik stojí. Ty dva switche. To ty dva switche, kolik mě stály, jo. Ale každopádně prostě síla na 150 gramů a... To by se dělo. Není to ničím speciální, jo. Není tam ani lepší pružina, myslím. Nemá to nějak extra dlouhou životnost, jo. Prostě má to
dobrou výdrž na ten switch, takovou, jakoby, že se ti nezasede jen tak, a že máš... Taky si nehraješ, tak tohle, anebo ten předchozí, jakože na práci, jo, protože to s tímhle hrát bych fakt nehodlal. No, mě by to asi ani jednou tu práci nevyhovovalo, jako, jak je tu hry tohle. Tohle nemůžu najít pořádně využití na tohle, upřímně, na ten Vanilla Switch. Tenhle mě zaujal asi nejmín z nich. D2F, 81 centů stále jeden. A tam ty, pro porovnání. Který? Například ten druhý. Ten druhý? Co, jo, jo. Ten stál $13. Tak to už bych si těch pár centů, no pár desítek centů připlatil, protože... Ale pozor, to ještě nebyl ten nejdražší. K tomu se dostaneme teprve až teď. Slyšíš, jak je to budget. Jo. Ale každopádně, jako další switche nejsou od Omronu, ale jsou od firmy Zippy, která je známá pro svoji vlastně životnost. Nějak by to měly být dost podobný switche, jako třeba ty druhý, co jsme měli od toho Omronu. Tohle z toho v podstatě by měl být dost podobný switch, jako Omron D2F pomlčka 01 pomlčka F, takže hádám, že je podobně jako něco takového, nebo v podstatě jako ten první, co jsme tady měli, to je ten Vanilla Switch. Má to sílu stisku na 78 gramů, takže by to mělo být malinko víc než jakoby ty jedny z těch prvních jakoby obnovů, co jsme zkoušeli. Mm-hmm. Zároveň taky krátkou dráhu stisku by to mělo mít, to už se zase zaznamenal. Jo, rozhodně. Rychlou dobu zotavení. Jo. To je stejně jako ty první obnovy. Mm-hmm. Poznacenou pružinu a životnost 20 milionů stisků. Mimochodem nejdražší switche ze všech, co jsme tady zkoušeli, $2.36. Takže je cca 55 Kč za ten pár. A původem jsou z Číny. Takže... Jako ta... Číny dokáže dělat dobrý věci. No. Nejvíc... Takže pro japonské kvalitní. Nejvíc, co mě zatím zaujalo na těchhlech, je fakt ta doba zotavení, protože to je minimální. Jo, ta je fakt dobrá. Jako já se přiznám, tohle jsou jediný switche, který jsem tady zkoušel před tím videem. Jako ta doba zotavení, ta na to má hodně velký vliv. Oproti těm jedním z těch prvních omronů, co jsme měli, tak to je znát. A jinak ten klik mi přijde dost podobný, to je pravda, jak využil jsi říkal. Využil bych to, FPSka. Jo. Tam na tu dobu zotavení bych hrál. Že to je fakt rychloučký, to je nádhera na tom hrát, na tomhle. U moby nevím, tam mám radši, když je ten stisk víc deep, když trvá, jakoby trvá díl. Takže něco na konci. Dobře, tak. Mě zrovna u těchhle z těch, nevím, to jsou ty zipy, že jo? Jo, to jsou zipy. Mě na nich vadí strašně tvrdý stisk. Ale musím uznat, na ty switche si pomaličku zvykám. Pokud bych asi předtím, na ty, co tam mám teďka, ty, no, ty zipy. Jako nejsou překvapivě vůbec špatný. Už, jakmile jsem si zvyknul na tu tíhu toho stisku, tak jako... Ono pak si zvykneš na tu dobu, na tu rychlou dobu zotavení. Fakt je to znát. Mně tyhle si vyhovují. Tak ty přesně nemám rád. Já nevím, mně přijdou, alespoň mi přijdou hodně podobný tomu, co tam mám teďka, já tam mám nějaký omrony, ale jako musím uznat, jako že... Jako dost pravděpodobně, já můžeš mít i tyhle omrony. Jo, je to možný. Jako je to možný. Jako je, počkej, myslíš na svojí myšce. Jo. Speedlane, počkej, jak se, jaký to je? Dekus Gaming. Jo, ale tyhle ty jsou malinko horší. No jsou horší, jak to říct? Přirovnal bych to k tomu, jako když by si mi dal do jedné ruky Sherry a do druhé bys mi dal MX. Teda, do jedné Sherry a do druhé Kaylee. Jako, asi takovýhle pocit v tom vidím. Máš v jedné ruce Omron, z druhé Kaylee. Ne, jako myslím v podobě, myslím v rámci jakoby to používání té myši, prostě mezi tím, co ta japonská měla, Harry to vlastně si bude pamatovat u té mojí klávesnice, když to tam zkoušel, tak každý tlačítko bylo přibližně stejný. Víceméně, no. Tak tady je to taková, tohle je příklad klasický myši, kdy mám pocit, že jedno tlačítko je malinko jiný než to druhý. Jo, taky jsem měl ten samý pocit. Takže k jakému závěru jsme teda došli? No, hlavní závěr asi tady bude, že docela záleží na switchích u myši, nejenom u klávesnice. A osobně bych to zhodnotil asi následovně, že pro mě favority bylo zatím ta 0.1. Jsou tyhle stej. A to FCKčko. Jo, takže v podstatě takový ty víc, řekněme,
Kliky. No, kliky. A jsou na 75 gramů oba. Sedělo mi, vyhovovalo mi. S menší sílou stisku a zároveň taky takový ty, který víc vydrží prostě. S kvalitnější pružinou. Rozhodně nezapřel se ani tady ty zipy, který mě taky dost sedly. Hmm. Ale furt bych se radši přiklonil k těm DC. Asi ty japonský. D2FF. Ty mi nesedly ani jeden upřímně. Ne. Mm-mm, vůbec. Ty nejkvalitnější switche. Sedly mi nejmíň. No. Přesně tak. Takže Japonsko, neděláte dobrý switcher. Never need twice. Takový problém, který ale s tímhle s tím je, že ve skutečnosti z tohohle videa si nemůžete moc odníst. Tak dobře, já vidím tady Hero, že si asi odnes nějaký tyhle ty D2FC, FK switche, nebo co to je. Ale prostě u běžný myši většinou není napsáno přesně, co tam je za switche. Máte tam většinou nasráno třeba Omron nebo něco takového. Ale dá to trošku práce, abyste fakt zjistili, co v tom ve skutečnosti je, ale stejně tak vám nikdo nedá jistotu, že to tak fakt bude. Mohli to třeba vyměnit v práci výroby a tak dále a tak dále. Jediné, co vždycky dostanete, je fakt tak maximálně ta značka. A ta značka vám ne vždycky něco řekne. Dobře, jak jste dneska zjistili, ten Omron třeba má strašně moc druhů switchů. Ovšem, když zase třeba řeknete zipy, tak tam si většinou můžete vybavit něco to takového. Dobrý switche s dlouhou životností a takhle bych mohl pokračovat. Pokud vás tady tato problematika zajímala, tak asi není nic lepšího, než si ty switche objednat stejně jako já a můžete si to vyzkoušet pak na nějaký misce s vyměnitelnými jinýma switchema. Nebo jestli jste trošku víc kutilové, tak přepájet nějakou jinou. Nedoporučená. Bejdevej, víš, jak tohle video vzniklo? Nevím. Že jsem ve škole objednával switche. Jo. Já máme totiž ve škole nic lepšího na práci, než se koukat na ale a vymýšlet, co máme natáčet. Přesně tak. Takže odkazy vám dám, když tak jdou do popisku. No a to já se za nás to asi bude všechno. Takže pokud se vám tohle nelíbilo, tak víte, co máte udělat, ale pokud to bylo fajn, tak určitě mrkněte na další videa, zajděte k nám na fórum, kde se můžeme pobavit o myších a všem dalším a asi čus. To asi všechno. Mějte se.